mýho života a života našich dětí. Ne, my jsme se rozešli. Přestaňme kontrolovat a vlízt mi do života. Jsem moc rád, že už děti lépe zde. Je to tvoje dcera, Sofie. Já jsem. To by bylo jenom dře. Děkuju moc. Jsi skvělá. Čau, Zegra. Víš, co je skvělá? Že jsi Sofínky táta zrovna. Já vůbec nevím, jestli bych to chtěl dát zase zpátky s Valerií dohromady. Vypadá to na poporodní deprese. Nedokážu být dobrá máma. Mrzí mě, že tě v tom takhle nechávám, ale věř mi, že to nejde jen. Já vím, že ty budeš skvělý táta a postaráš se o ní. A jsem ti přišla nabídnout, aby ses vrátil k nám. Já tě miluji pořád. Co když právě kvůli tý malý bysme měli být rodinou?